Halo, jo. Dobrý večer. Já bych vám chtěla poděkovat, že jste přišli na diskusi, která se jmenuje... Prosím? Jo, vy neslyšíte, a teď slyšíte. Dobrý. Vlastně na panelovou diskusi, která vlastně proběhne tady k příležitosti křtu knížky, kterou vydalo nakladatelství Solidarita. A ta knížka se jmenuje Sexismus a systém, Rebelčin a v malé závorce a malým písmem Rebelu v průvodce osvobozením žen. A tady tuhle tu akci vlastně podpořila finančně nadace Rozy Luxemburg a probíhá díky škole Alternativ, která funguje pod Ekumenickou akademií. Já se jmenuji Maria Lukáčová a vlastně tady po mojí levici sedí vlastně tři panelistky a já bych teďka předala slovo vlastně, jak jsem se řekla, Kristýně Pešákové, která má příspěvek o českém feminismu. Děkuji za předání slova. Já jsem dostala takový jako úkol, který je hrozně jako široký a docela jsem se u něj zapotila, tak možná, jestli mi to dovolíte, tak bych nadnesla možná více jako otázek než odpovědí a byla bych moc ráda za nějakou diskuzi, jak s panelistkami, tak s vámi, co jste přišli. Když jsem přemýšlela nad současným českým feminismem, tak jsem přemýšlela vlastně nad tím, kdo ten současný český feminismus tvoří. Kdo jsou nějaké mluvčí českého feminismu. A vlastně vzpomněla jsem si na relativně jako nedávnou debatu o feministickém aktivismu na klinice, kde jsem měla možnost být a kde jsme se vlastně bavili s kolegyněmi o tom, že se dá říct, že v České republice jsou různé jakoby oblasti, kde se nějakým způsobem feministicky promlouvá. Je to jednak akademická sféra, která je napojená hodně na genderová studia, ať už v Brně nebo v Praze a s tím související různé studentské spolky, třeba při univerzitách, tak je to neziskový sektor, který je možná v tomto směru relativně snad hodně slyšet v České republice, různé ženskoprávní a feministické české organizace a potom můžeme mluvit o nějakém feministickém aktivismu a to jsme se právě v té debatě tehdy dostali k tomu, jestli vůbec nějaký jakoby pravý feministický aktivismus v České republice můžeme jako najít a kdo ho dělá. Potom vlastně jsem nedávno ještě debatovala s kolegyní, že v současné době jsou tady poměrně jako silné proudy, které můžeme označit, no těžko je označit, možná někteří je označují za ekofeministické, někteří je spojují s ezoterikou, je to něco, k čemu možná třeba velká část feministek je hodně jakoby vzdálená, na druhou stranu možná je to jakoby takový zajímavý fenomén, který by si zasloužil nějakou diskuzi, protože je poměrně jako silný a někdy se jakoby k feminismu vztahuje a vnímá se jako jeho součást. Pak mě ještě jakoby přišlo trošku náročné mluvit o českém feministickém hnutí, jestli vlastně feministky a feministé v České republice se vnímají jako součást nějakého českého feministického hnutí, tak to možná bych pak ráda hodila do diskuze. Pak jsem se zamýšlela nad tím, jaký je současný český feminismus. A byla jsem poměrně jakoby kritická, i když kritizuji vlastní řady a přišlo mně, že možná jakoby ten současný český feminismus je poměrně hodně jakoby akademický a málo srozumitelný, což možná souvisí s tím, kdo se v téhle oblasti vlastně angažuje a kdo promlouvá. A přijde mně, že vlastně často, když se v médiích vyjadřují feministky nebo někdo vlastně z oboru genderová studia k různým tématům, tak si myslím, že většině veřejnosti to může připadat něco hodně jakoby vzdáleného a těžko srozumitelného, což potom možná souvisí s odpovědí na to, jaké jsou možnosti nebo výzvy současného českého feminismu, tak já si myslím, že jednou z nich je to být vlastně více jakoby srozumitelný a více jakoby vztahovat k tomu, co konkrétní lidé řeší. Potom jsem ještě přemýšlela nad tím, jaká jsou vlastně témata současného českého feministického hnutí, jaká témata řeší, ať už nevládní organizace nebo feminističtí aktivisté a aktivistky a proč jsou to zrovna tahle témata a ne jiná. Před několika lety neziskové organizace hodně jakoby řešily ženskoprávní téma, kombinování rodiny a práce a
vlastně vznikalo tady řada projektů, které se zaměřilo na tohle téma. Dlouhou dobu tady Fórum 50% řeší téma zastoupení žen v politice. Od té doby, co vlastně byla znemožněna možnost volby, kde a jakým způsobem ženy porodí, tak jsou tady poměrně jakoby silný tlak organizací, které se snaží jakoby tohle právo volby ženám vrátit. A to jsou jakoby některá témata, která se řeší, nesehnutí, kde se angažují, tak zase řeší hodně téma zobrazování žen a mužů v médiích a v reklamách. A přemýšlela jsem, proč jsou to zrovna tahle témata a ne jiná, které feministky řeší. A samozřejmě, když se podíváme na neziskové organizace, tak určitě je to do velké míry ovlivněno tím, jak jsou financované a z jakých zdrojů ty finance přicházejí. A samozřejmě z logiky věci tahle témata často podporuje Evropská unie nebo Evropská komise, což zase souvisí s tím, jaký feminismus nebo jaký boj za ženská práva je pro Evropskou unii třeba přijatelný. A co je to, co ona podporuje. A tím se dostáváme k tomu, že právě zrovna témata, jako je kombinace rodiny a práce, je něco, co je vlastně do značné míry přijatelné právě z toho důvodu, že je to systémově zajímavé, že pro ten systém je samozřejmě dobré, aby ženy se brzy vrátily do práce, aby bylo více vlastně ekonomicky silných lidí, kteří budou nějakým způsobem něco produkovat, což možná potom vedlo k tomu, že v určitých letech to byly hodně jakoby podporovaná témata. A to už možná se dostávám ke konci, už mám pocit, že mluvím dlouho. K těm jakoby výzvám, tak mně přijde, že to feministické hnutí, pokud teda můžeme o něm mluvit, by se mělo jednak jakoby zaměřovat na to, aby bylo hodně jakoby srozumitelné, aby se vztahovalo k těm věcem, které jakoby běžní lidé řeší. Myslím si, že co se týká třeba témat kombinace práce a rodiny nebo rovných platů, ne vždy třeba osloví všechny skupiny žen. Když si to vztáhneme třeba romské ženy, tak se pravděpodobně nebudou tolik angažovat v boji za rovné platové ohodnocení, když třeba často velice těžko zhání práci. Takže to pro ně asi nebude ten jakoby problém číslo jedna, ale problém číslo jedna u nich bude jiný. A vlastně ženy, které třeba pracují jako prodavačky nebo jako dělnice, nebudou primárně řešit stejná témata, jako řeší vysokoškolsky vzdělané ženy, které třeba mají práci, která je baví a naplňuje, což zase souvisí s tím, že třeba mají potom chuť se do té práce brzo vrátit, zatímco vrátit se velmi brzo k práci třeba za pokladnou ne vždy je něco, co každá žena chce. A potom si také myslím, že právě hodně často feministické hnutí ne opomíjí, ale má málo mluvčích třeba z řad etnicky jakoby rozmanitých žen nebo i mužů a často vlastně promlouvají právě jakoby vzdělané bílé ženy, takže si myslím, že by bylo dobré slyšet více hlasů i z jiných okruhů. To znamená, že bych třeba ráda viděla feministické hnutí pestřejší.